Co? Doopravdy máš penis? April, Ukážeš mi ho? co tu plácáš? Asi nechápeš, v jak delikátní jsem situaci. Máš pravdu, vážně omlouvám se. Nezlob se. Ukáž. No, co to do tebe vyjelo? Co? Nestává si denně, aby kámošce nehostl penis. Chceš ho vidět? Tak jo, no dobře. A pak dáš pokoj. Je pěkný. Fakt. No, Víš, viděla jsem jich zatím jenom pár, ale tvůj patří mezi 5 nejlepších. kolik jsi viděla? 5. Když nepočítám jeho vrátko. Ty malá děvko!